Všechny přeživší vítám u 17. epizody mé série Metro 2033 Last Light. Zdá se, že pomalinku kráčíme do finále. Blížíme se k Rudému náměstí a měli bychom tam potkat Pavla. Takže Rudé náměstí, víme jen o jediné cestě, která vede odsud do polis, přes Rudé náměstí. Řád má předsunutou základnu v katedrále Vasila Blaženého. Spojím se s našimi a povím jim všechno, co vím, a svůj cíl už budu mít na dosah. Co nevidět, to všechno skončím. Takže pojďme na to. No. Takže tady si mě bude hodit ten zapálovač. Asi. Kolik mám toho? Dobrý. Ty bláho. Is this the center? All the roads lead to this place. That's why they cannot leave. They are here for too long. So many of them. And they know. They know we found. A je po mně, ty vole, to bylo rychlý. Takže pojďme na to, dáme zapalováč. Máme nabitý. Kolik mám? 9 minut. Takže filtr mám na 9 minut. Co ještě nějakej? Další mrtvej. Ty ještě nejseš, že mrtvej? Pojď ještě tady, hajzle. Pojď. Tak vole. Hotovo, kluci? Spokojení? Vole, ne. Jo, já potřebuju hlavně ty lékárničky. Hlavně ty lékárničky. Kudy má? Kudy má temňáčku? Jo, jsem asi se vydolí nady. Tady má se měl jít. Aha. Ne, kudy má? Tak nevím kudy. Zase temňucho. Jo, tady. Tady, tudy, tady. Faster. Thank you.
Ale to jsem nechtěl. Tak, máte další vole, co jste chtěli? Jo, mám, nemám to, co jsem chtěl. To znamená tu lékárničku. Se nedostává těch lékárniček. Kudy tudy? Temňáčku. No, mě se... Tam seš. Kde seš, temňáku? Tady. Don't stand. I will help. Do not disturb them, Artyom. Stay close to me. They've been here for so long. Lots of them. But they are all lonely. Only fear and pain. They can't leave. And want somebody to stay with them. Takže mě to zabilo, ty ruce. Do not disturb them, Artyom. Stay close to me. Kde seš? They've been here for so long. Lots of them. But they are all lonely. Only fear and pain. They can't leave. And want somebody to stay. Takže se tě mám držet. Nic se mě nestane. Jo, fakt že jo. Počkej na mě, neutíkej mě tak. Jdeš? Tady není nic. Tak jenom by the way. Takže kde seš? Mám ještě 10 minut. Tak to je dobré, ještě mám na 10 minut. Teď jdu kam? No nikam, tady to teďka vole obcházím. Tak teďka... A hele, tady má. Tak co, je tady nějaký proviant? No je tady akorát kulový. To cítím. Kudy mám? Tam? Proč mě tady dáváš značku, kamo? Nahoru? A nebo tady?
To vypadá, že tady. No tak to jsou zvědavej, kde se vynoříme. Takže tady asi ne. Takže tady a tady je nějaká cesta doprava. Tady. Hele, tady každopádně leží pán. Hele, hele, knížka. Tak si přečtem, co tam je. Možná teda. Jo, dívej se tady, už jsem jich teda pár nezískal, no. Nedá se nic dělat. Tak, kde to je? To zvíře. Co mě tak bouchlo? Co mě tam tak švihlo, tyjo? Bacha hlavně na ty pasti. Tady asi nic. A možná toto nemusím ani to, toto si můžu přebít. Nemusím držet ten zapalovač. A možná si nabiju tu baterku. A mám nabitou dost. Jo, a tady ještě něco je, ale to je podle mě ta pistol, kterou nechci. Co by to bylo za pistol? Ne, já jsem spokojený. Asi to nechci. Tato, teď. Kudy tudy? Doufám, že to není tudy, kudy jsem přišel. No je to, ale. Takže. Tady vidím, že tady má jsem přišel. Já si myslím, že jsem přišel tudy. Ne. Tady má. Takhle. Ne. Ne. Takže tady bude, toto vypadá na nějakou slepou cestu. Jestli tady teda ještě něco není. No. Měníme ten filtr. Takže filtr vyměněn. Kolik mám ještě na 9 minut pak? Tak tady jsem se teda. Od co to jsem přišel, že? No tak teďka nevím, teď jsem trošku zmaten. Tam jsou značky, tak já jsem si myslel, že mám jít tam. Úplně původně. A odkud? Kam by se šlo odsud? Tady. Very red. Takže tady. Aha. Jo. Mám jenom dvě lékárničky, to vím, no. Tak jenom dvě lékárničky.
Opa, one more. Put your weapon on the ground and hands behind your head. Co se děje? I will be doing this, Artyom. Well, you're not head to run out someday. You can disregard the order by the weapon, okay? Comrade. Don't stand. I will help. Ty vole, tady to máš, ty hajzle. No tak. Tady je další. Další mrtvej, hajzle. Já vám dám hajzlí, vole. Kde jsou? Tak kde je? Odsuďka mě střílí. A je po mně. A odkud na mě střílel hajzl? Takže tady to... Já samozřejmě jako správnej ten se prostě tady připravím. Já na to kašlu, kluci. Put your weapon on the ground and hands behind your head. I will be doing this. Druhej. You're like head to run out someday. You can disregard the order by the weapon, okay? Comrade, we have special orders directly from Comrade Corbus concerning this very ranger. We are to eliminate him. Don't stand. I will help. Druhé, třetí, čtvrtý. No more. Too tired. Pátý. Attack! Je to, odkud to střílí, hajzl. Tak. Ty bláho. Přebyto. Pojďte, pojďte, kluci. Tak, další. Tak co, jak jste na tom, vole? Hajzle. And you had a chance. You know you could have stayed at the red line. We would have taken you in. You just had to escape, huh? And then right here, even if you're fucking head. Já se tak soustředím, že ani nemluvím, no, pomlouvám se. Tak, tady. Kde je ten hajzl? Or what? Maybe you thought Corbus forgot all about you? Not on your lifetime, there can you... Tady ještě vidím. Kde on byl, ten hajzl? Tak vyměň tady toto. Plně se soustředím, že to... A tady. Tak pojď na druhou stranu běž, hajzle. Jo. Přitáv si tam ty vole, já je podblokuju těma brokama, vole. Pojď. Tak.
Tak, pojď. Tak. Třeby. Jo, ale dáme si tady toto. Tak co? Toto si můžu vzít. Tak co, je tam někdo vzadu? Je tam, ale... Ale já ho nevidím. A kde jste kluci? Tak. Dvě lékárničky. Tak. Já si připravím... Tak, toto... Odkuď? Tak, rychle zpátky. Nevím, odkud střílí. Nevím, odká to střílí. Hajzl. Tak, tento je, myslím si, že dead. Ten, co po mně šel. Přebijem si tu brokovničku, ta je přebitá. Tak co, je tady ještě někdo? Já si teďka připravím tu brokovnicu. Tak, to jsem... Tebe jsem z... Tak, tady je nějaký vevnitř. Tak pojď, vole, tady jde bojovej tank, vole, ten... Artyom. Je tady něco ještě? Nechcu. Nechcu. Ještě to trošku mě nějak seká, ale... Tak. Kolik mám těch lékárniček? Pardon? Dvě, tak to musíme s nimi opatrně. Tak vykoukni, hajzle, vole. Pojď, pojď, pojď. Odkud to tady střílíš? Tak. A rychle. Do prči z vokousiček. Tak sakra. Kde jste skončili? Jo, tak to je tady, dobrý. Dáme si teda tu lékárničku, protože vidím, že tady to bude potřeba. Tak co, dostal z toho, vole? But I can still put a hole through your head if I see it. Don't worry. A ještě jednou přijď. A ještě jednou, vole. Sakra! Come on, Ranger. Kde se objevím? Tady. Like you always do it, huh? Or you're a chicken? Tak. You're chicken or what? Mom! So, I think
Pojď. Pojď, pojď, pojď. Že ti nechceš, že? Son of bitch, já ti dám. Tak ještě jedno vykoukneš. Ještě jedno vykoukneš. Dob. Your chicken or what? Takže tady si máme nabít léka na pitu. Nabijeme toto. Pojď vykoukneš ještě. Nevykoukneš. Tak co teď? To jsi nečekal, ne? Tak co? Tak co? Tady ležíš, Pavlino, že? Tady ležíš, Pavlino. The test at Oktyabrskaya was successful. The virus kills fast and goes inert fast. If we can get enough of it, clearing out the whole metro is possible. But we must capture D6 first. Thus, Comrade Morozov, you have only one chance to pull this off. The Order has good fighters, but there are too few of them to cover all the entry points. Our scouts have located a poorly defended entrance through Kremlin. While Miller's at the peace conference in Polis, he will be unable to command his men. That's when we strike. Yes, a week longer, and then comes the dawn of a new age. No, dobře, takže já jsem ho mohl možná zachránit, to nevím, ale každopádně teda jdeme dál, vidíme, co mají ti rudí, jak bych řekl, rudí kmérové za Lubem. Takže dáme nový filtr a já mám jít teda tam. To zasnem. A nevidím tady nějaký další místo, kam bych šel. Takže asi sejdu dolů. Tudy. Tady jako sice taky by bylo, ale půjdeme tadyma. Tadyma jsme přišli. Co říká mapa? Pardon.
Mapa říká, že máme jít tímto směrem. Ale kudy? Kudy? No ale... Vůbec nevím, tady má. Počkej, jo, tud má. Já jsem ale hlupák. Tak jo. Takže tady to vidím na konec dnešní epizody. Takže jsme opět poodhalili další plány té rudé frakce. Nevím přesně, jak se jmenují. Takže si myslím, že každou chvíli už se blížíme do finále, kdy zachráníme celý metro. Takže doufám, že u toho budete se mnou a budu se těšit zase u další epizody. Čau.